Dívej, jak to bylo.
Čas 26.55. Takže bude z rozum pole první
Čtvrté místo Křemačov. Třetí místo Výběr z Hroznů Pavlov. Druhé místo Doubravice. A první místo patří Čertům z Moravičan. Podolí. Druhé místo Polednice z Lišnice. Strčíte ho hasiče do prc. A na první místě holky z Moravičan. Loštice. A na první místě Výběr z Hroznů z Pavlova. Takže ode mě je to všechno.